Čau, já jsem Zizou, vlastním jménem Radim Zaural, pocházím ze Zlína a jsem head coach League of Legends týmu Esuby. Se to z začátku docela gangová dá, solidní bait a counter teleport play na botlane. Kaču v hodně naivní flash, tohle to vůbec nevím, co mělo být za flash. To je stálo kill, ale navíc tu dostávají staní, který ani nemá level 6 a řeže už tam sacrifice. Hero pro jistotu odflashuje pryč, double kill pro něj a play, který si připravili Inae. Svojí přezdívku jsem vlastně sebral svému oblíbenému fotbalistovi z dětství, nickname francouzského fotbalisty Zinedina Zidana, který je v současné době vlastně taky coach, což je příhodné. Já jsem vlastně odmala hrozně rád soupeřil a začínal jsem vlastně u fotbalu a šachů. Na šachy jsem navázal karetními hrami, tehdy to byl vlastně Magic the Gathering a přes ten jsem se dostal k League of Legends. Díky studiu i osobním záležitostem zjistil, že tomu nechci věnovat tolik času a rozhodl jsem se ukončit svoji hráčskou kariéru. Ale je fakt, že mi to zhruba po roce začalo hodně chybět a tak jsem si vlastně v myšlení toho, že jako coach budu toho času potřebovat do toho investovat mnohem méně, rozhodl, že to zkusím. Zároveň tehdy já jsem hodně sledoval vlastně české hráče v zahraničí, hodně jsem jako vyrostl na tu Aleši Knižínkovi, protože jsem sledoval jeho zápasy, hodně mě to nutilo přemýšlet nad tou hrou a už teď jsem začal všímat, že tomu možná občas něčím rozumím, občas v něčem vidím nějaké souvislosti, které vidí oni. A proto jsem se rozhodl, že tohoto chci vlastně dělat s tím týmem. Pojď někomu účku a toho zabije. Tentokrát ale to rozpoložení fightu není vůbec špatný. Tohle je nádherná ultimátka od Ivoka. Fightí přesně tam, kde potřebujou. Vychází explosive gask, ale relativně pozdě. Jaké to Hero? Se získává kill, ale ten damage od Hira je prostě k nezastavení. A tohle přesně to je ten důvod, proč potřebuješ stuny proti late game Feelimu a Feliovi. Kompozice bez stunu teď nemůže uspět. Web Hero se prostě roztočí jak Beyblade a bačká tlačítko dopředu. Fontánu klidně dají, ty vole. To už je úplně jedno. Esubu nemá kdo zastavit. GG well played. Dark Tigers padají k zemi. Můj první tým byl vznikl docela náhodně. Napsal jsem si na veřejný web, že bych jako chtěl zkusit koučovat tým. Napsal jsem to tehdy s OU jako gauč. Takový trapas na začátek. Hnedka můj první tým měl v základní sestavě dva mladé hráče. Měl jsem tam vlastně Randoma z bývalé sestavy a Karzyho, který teďka hraje za Mad Lions. Týmu nesu odpovědnost za výsledky, komunikuji s vedením týmu, zajišťuji v podstatě určitou spojku mezi hráči a vedením. Také sestavuju denní program. V rámci dalších projektů mám odpovědnost za akademie projekty, rozvoj hráčů. Esuba tedy po pátém kole zůstává neporažená. Podle všech předpokladů přejíždí naprosto jednoznačným způsobem tým Eklot. Oblíbeného trenéra vlastně úplně nemám, ale pokud bych měl vybrat jednoho hráče, tak bych si vybral asi Karzyho. Rád se podívám na každého českého hráče, který hraje v zahraničí, ale pokud bych měl vybrat jednu ligu, bude to pravděpodobně korejská LCK, na které jsem v season 7 udělal největší improv. Té mám asi i nejoblíbenější tým a je to Damwon, poslední mistři světa. Ta liga je pro mě nejvíc zajímavá z toho ohledu, že je pomalá a metodická a dá se z ní odkoukat hodně věcí. Pokud bych měl vybrat nějaký úspěch ve své kariéře, asi bych mohl vybrat první titul s Extatusem. Na druhou stranu jsem ohromně pyšný na každý úspěch hráče, se kterým jsem kdy v minulosti pracoval. Pro mě osobně je hrozně důležité, abych se v tom týmu cítil dobře. Pro mě je takové to slovní spojení tým rovná se já strašně důležité. A když přijdeš do nového prostředí, tak to zkrátka necítíš. V tomhle ohledu byl pro mě hrozně důležitý Wintersplit, když jsem se dostal na tu vlnu, že já jsem ta Esuba vlastně. Já jsem ta odpovědnost, já když něco rozhodnu, tak takhle to bude. Na druhou stranu musím jako ohromně poděkovat klukům z vedení, protože mají ve mně obrovskou důvěru a já si můžu do týmu přivést mladé hráče, můžu rozhodnout o tom, že neprodloužíme kontakt s někým, kdo má ohromné zkušenosti. A cítím, že tohle je ta správná cesta, kterou bychom si měli dát. Vidrok za 4 vteřiny, to není jak bránit, tady není jak bojovat, tady není co dělat. Zkrátka ten gold lead je naprosto astronomický. A mám takový pocit, že i Rufus by teďka byl schopný 1v1 zabít jakýkoliv keríčko z týmu Inae. GG well played, Esuba prostě byla lepším týmem podle předpokladů. Fanouškům děkuji za dosavadní podporu a fanděte nám v lize.